Den lidičkové, já jedu za mámou, ta je u kamarádky na chatě, za pár dní slavím narozeniny, takže my jsme se s Janíčkou včera vrátili z Itálie, jenom mazec cesta, natočil jsem nějaký videa, tak tam brzo vyjdou, a nebojte, jo, jsem tady už jako na poli. A jedu a těším se moc na pejsky na mámu a Biskytovi vezu klacek až z Itálie, protože on miluje klacíčky a já jsem mu chtěl dovíst něco z Itálie, tak jsem se rozhodl mu dovíst klacíček. Bizo! Bizo, ne! Doba, ty vole. Bizo! Bizo, ne! Bizit! Bizo! Bizo, tam! Čau, braňo! Jsou jiný, jo? Bizoku, kartičky tady je mám!